Začal jsem tak, že jsme ze školkou chodili na bruslení. Přišel za mnou hokejový kouč, dal mi takhle hokejku a zeptal se mě, jestli nechci hrát hokej. No já jsem to byl naprosto hotový, že mi fakt tu hokejku jako dal. Celou základku nakonec toho bylo, že jsem teda hrál hokej. Bylo to suprový, od druhé třídy jsem chodil do hokejové třídy, takže s klukama dobrá parta, všechno na konci základky nějak mě chytla ta parta, spíš u té kanoistiky, ta rodinná atmosféra, skončil jsem tam, no. Miluji úplně mistrovství světa nebo olympiády, na to koukám furt. Donedávna jsem koukal na extraligový zápasy hodně v televizi, teď už většinou v tu dobu jsem někde na tréninku, takže na to nekoukám. Jsem chtěl samozřejmě vždycky hrát NHL, no ale až díky kanoistice se mi povedlo na tu NHL podívat, takže když jsem byl v Americe, tak jsem se podíval na zápas NHL, kdy zrovna hrál Jágr, takže jsem ho viděl jakože naživo, což byl super zážitek. Můj největší vzor byl Martin Rušinský, nevím vůbec jakoby proč, ale možná, že jsem byl mladší a jmenuji se Martin, takže Martin, tak Martin Rušinský. Myslím si, že hodně takhle kluků v mém okolí nezačínalo právě s kanoistikou. Vím, že Pepa určitě dostal, hrál hokej chvíli. Dan Havel ze Štyřkáčů hrál taky hokej. Jardo, myslím si, že kdybych rád dal hokej, máte těžký. Je to tam, ne?